Vážené dámy, vážení pánové, rád bych vás přivítal u dalšího dílu podcastu z Evropy. Dneska se podíváme na téma, které je všude přítomné, téměř každého se to dotýká a to téma bude evropské občanství. Něco, co bereme téměř jako samozřejmost, když jedeme do Polska nakoupit zlevněné potraviny, nemusí, nemusíme, stačí na občanka, abychom překročili hranice, zároveň, ale je to něco, co... Působí poměrně kontroverzně, protože samozřejmě můžou tedy cizinci volit. V poslanské sněmovně minulé volební období se kolem tohoto tématu točilo poměrně hodně, hodně diskuzí, proč by cizinci tu měli volit. Cizinci tu mohou nabývat majetky, můžou tedy cestovat. Nesmí tedy být diskriminování, nebo respektive my nemůžeme zvýhodňovat české občany. Tohle, tahle všechna témata, dneska se pokusíme se jich alespoň dotknout. A naším dnešním hostem bude doktorka Magdalena Svobodová, docentka INSP, což je další posila na naší katedře evropského práva. Magdo, zaprvé rád bych ti moc pogratuloval k tomu velkému úspěchu, že máme další mladou docentku na naší katedře. Zároveň tady před námi leží tvoje, tvoje opus magnum občanství Evropské unie od Magdaleny Svobodové, tvoje habilitační práce. Ta práce je poměrně tlustá, vyšla v au nakladatelství auditorium a má téměř 400 stránek. Když se podíváme do smlouvy o fungování Evropské unie a do, do smlouvy o Evropské unii, tak je tam pár článků. Jak se z 4-5 čtyř člán, čtyř článků dá napsat takhle dlouhá monografie? Já bych chtěla moc poděkovat jednak za pozvání do tohoto podcastu a samozřejmě taky za gratulaci k habilitaci. Já, je pravda, že v zakládacích smlouvách jen pár článků, něco je taky v listině základních práv EU, ale ta úprava se v podstatě opakuje. Ale je to vlastně asi podobné, jako když je jeden článek v listině základních práv a svobod, právo na spravedlivý proces, ale velmi snadno lze o něm napsat rozsáhlou monografii. Takže podobně je to i s občanstvím Evropské unie. A přestože já jsem se snažila zpracovat to téma komplexně, tak i tak se tam rozhodně nevešlo všechno a například na právo občanů unie, na diplomatickou a konzulární ochranu ve třetích zemích, byla vydána samostatná monografie, která má asi 400 nebo 500 stran. Takže to, to téma je překvapivě rozsáhlé, protože kromě té právní úpravy v primárním právu je samozřejmě úprava v sekundárním právu a v neposlední řadě velmi bohatá judikatura Soudního dvora. Když se bavíme o evropském občanství, tak samozřejmě to je něco, co tady nebylo vždy, když se podíváme do 50. let primárně, ta evropská integrace byla ekonomická, dneska nicméně každý spolu s, tou pomyslnou občankou v 15 letech dostává i ten, i ten kroužek z vězdiček. Chtěl bych se zeptat, kdy vlastně evropské občanství vzniklo, jako ten, ta myšlenka, kde se to vzalo? Ano, to je, to je velmi dobrá otázka. Já jsem, vlastně, když jsem začala to téma zpracovávat, tak jsem narazila na velmi pěkný článek, který začínal tím, že na občanství Evropské unie lze nahlížet vlastně z, jako z dvojího pohledu. Podle jednoho toho pohledu je to mladík, který se narodil v roce 1993 v Maastrichtu a podle druhého pohledu už je to jako starší muž, který se narodil v Římě na konci 50. let. Takže obojí je vlastně pravda. Občanství Evropské unie jako nový institut bylo sice zavedeno Maastrichtskou smlouvou v roce 1993, ale už předtím v zakládacích smlouvách bychom našli určité prvky, které jednalo se zejména ustanovení o právech jednotlivců, o zákazu diskriminace na základě státní příslušnosti, o volném pohybu, které byly takovými zárodky občanství Unie nebo evropského občanství, takovým embryonálním občanstvím, s tím, že politicky ta myšlenka se výrazně začala prosazovat v 70. letech a potom vlastně v průběhu jednání o Maastrichtské smlouvě ji dál posunul španělský, tuším, předseda vlády. Španělsko tehdy bylo krátce postupu do Evropské unie, zřejmě bylo jako nadšeno z toho, že, že je, že je členem, členem Evropských společenství a ten španělský ministr to unijní občanství dost prosazoval, takže Maastrichtskou smlouvou potom formálně bylo zakotveno v primárním právu. Pro posluchače, kteří třeba neznají ten koncept, mohla by si prosím přiblížit, jaký je vlastně vztah mezi Evropským občanstvím a občanstvím členských států? Vlastně v občanství Evropské unie má pouze doplňovat státní občanství, nemá ho nahrazovat, to je, to je důležité zmínit. Občanem Evropské unie je každý, kdo je občanem členského státu. A to občanství unie vlastně znamená určitou nadstavbu na státní občanství, jsou s ním spojená práva, můžeme dokonce říci, že v podstatě jen práva občanů členských států, čili je to jakýsi bonus spojený s tím, že je Česká republika členem Evropské unie. V souvislosti s Brexitem, kdy tedy jeden členský stát opouštěl Evropské společenství nebo Evropskou unii, tak se otevřela i otázka, jestli by Evropské občanství nemělo mít nějaký trvalější charakter a nemělo by být vázáno právě na to národní občanství. To znamená, pokud jednou jste Brit, který má právo volného pohybu, se najednou probudí a druhý den to právo nemá, Tyto názory zastávaly mm. i někteří členové naší katedry. Mm. A chtěl bych se zeptat, jaký je názor tvůj na to? to? To je zajímavá otázka, je současně také kontroverzní. Zatím podle převažujících názorů, podle toho platného práva, lze dovozovat, že tím, že občanství Unie je skutečně vázáno na členství daného státu v Evropské unii, ze smluv to poměrně jasně vyplývá, no, tak v okamžiku, kdy stát odejde z Evropské unie, přestane být členem, tak jeho občané ztrácejí i to občanství unie. V souvislosti s Brexitem se vyrojily různé nápady, názory, jak vlastně zachovat občanství unie občanů Spojeného království, respektive jestli lze nějak dovozovat z toho platného práva že jim to občanství Unie zůstane zachováno, ale zase podle převažujících názorů to tak podle toho platného práva skutečně není. Samozřejmě, že člověku je líto těch občanů Spojeného království, zvlášť těch, kteří v referendu hlasovali pro setrvání v EU, že vlastně ztrácejí celou řadu práv, ale prostě podle, podle platného práva, podle převažujících názorů skutečně to občanství Unie ztrácejí a nepomáhá tomu nějak ani třeba ta doktrína nabitých práv, která se v té souvislosti objevila, jako že by to mohla být nějaká záchrana, ale, ale zase podle teda názoru odborníků je to zásada, která není zakotvena v právu EU, je zakotvena v mezinárodním právu veřejném, ale týká se pouze států, nikoli jednotlivců. Takže mně osobně je, je líto těch občanů Spojeného království, kteří o to občanství Unie přišli, přestože chtěli v Unii setrvat, ale bohužel prostě jako podle, podle převažujících názorů o to občanství Unie přišli. Ona je potom, kdybychom uvažovali dál, že by třeba bylo možné změnit tu právní úpravu nějak a teda dosáhnout toho, že i v případě vystoupení z EU bude to občanství Unie zachováno, tak si ale musíme uvědomit to, že to unijní občanství se vyvíjí v evropském právu a je tedy otázka, jestli by se třeba nějaké změny v sekundární úpravě, judikatura soudního dvora a podobně vztahovala teda i na ty občany toho státu, kteří vystoupili z Evropské unie. Tohle by, pokud teda o tom nějak budeme spekulovat, by možná mohlo být upraveno třeba v té dohodě o vystoupení, případně v nějaké dohodě o spolupráci, ale určitě by bylo zapotřebí jako tohle důkladně rozmyslet a propracovat, protože málo platné, že tyto občané by třeba. Že, nebyli, nebo ten stát tím, že by nebyl v Evropské unii, no, tak by neměl zástupce v Evropském parlamentu. Čili tam je i otázka. Ani v Evropské z, radě, a radě. Ano, a tak dále. Že, čili vlastně už by tam nebyla, nebylo to zastoupení v těch unijních orgánech, čili je otázka, jestli by měli mít skutečně právo volit do Evropského parlamentu. Jo, čili jsou tam i takové jako, vlastně otázky jako logické, že jo, jestli by skutečně. Spíš, spíš, možná je to o úvaze té, že by měla být zachována určitá práva spojená s tím občanstvím. S evropským občanstvím se pojí celá řada práv. Zmíněno tady bylo otázka, taková ta nejslavnější, to znamená diplomatická a konzulární ochrana. Nicméně samozřejmě tady jsou práva volit, právo obracet se na orgány Evropské unie, navíc obracet se ve svém národním jazyce, právo volného pohybu. Z těchto těch práv, které se pojí s evropským občanstvím, které je tvoje nejoblíbenější? Já mám ráda politická práva. Já vidím v těch politických právech jádro občanství Unie. No dokonce jsou dva takové tábory. Jeden z těch táborů vidí, vidí jako jádro občanství Unie právo volného pohybu a druhý tábor zase bojuje za politická práva. Já si myslím, že nutně to nemusíme jako vidět takhle kontradiktorně. Osobně si myslím, že jak právo volného pohybu, tak ta politická práva jsou skutečně tím nejdůležitějším, co tvoří obsah toho unijního občanství, ale, ale mým favoritem jsou skutečně politická práva, možnost občanů Unie politicky participovat. Myslím si, že je to velmi důležité pro rozvoj evropské integrace, rozvoj Evropské identity, podílet se na zprávě veřejných věcí. Takže určitě je klíčové právo volit do Evropského parlamentu. Samozřejmě, to je skutečně to, to nejdůležitější politické právo. Zase jako určitý bonus spojený s občanstvím Unie získali příslušníci členských států právo volit a být volen v komunálních volbách ve státě bydliště. To je. Tém, nebo to je právo, které uh, považuji také za důležité, bytě, třeba říci, že celá řada občanů Unie uh, o něm neví. Když zůstaneme u těch uh, politických práv, uh, jak třeba vnímáš tu českou situaci, kdy cizinec může volit třeba v komunálních volbách nebo ve volbách do Evropského parlamentu, ale mnohem hůře se mu zapojuje třeba do politického života, členství v politických stranách, uh -huh. politických hnutích? Toto otázka také byla poměrně diskutována a zůstává s takovým otevřeným mm -hmm. koncem. Ano, to je, to je otázka velmi významná, protože zase vlastně podle ty, ty názory jsou opět různí v české republice. Jak to je podle některých názorů, tedy občané Unie z jiných členských států nemohou vstupovat do českých politických stran. Můžeme se ale i setkat s názory, že podle unijního práva, aby vlastně byla skutečně zajištěna ta plná nediskriminace na základě státní příslušnosti, tak mohou vstupovat do českých politických stran a hnutí nebo případně i zakládat. Je to otázka, která je zatím podle mého názoru ne, nezodpovězená definitivně. Zatím se v té věci z těch vrcholných čes, českých soudních orgánů, pokud vím, vyslovil nejvyšší správní soud, který ve svém rozsudku uvedl, že skutečně to členství. V v českých politických stranách a hnutí je vyhrazeno pouze českým státním občanům. Nicméně Evropská komise zastává opačný názor, takže asi bude zapotřebí počkat na rozhodnutí Soudního dvora Evropské jak unie, jak se k tomu vyjádří. Já, já sama jsem toho názoru, že občané jiných členských států by měli nebo mají právo měli by mít právo, záleží, jak na to budeme, budeme hledět, vstupovat do českých politických stran a hnutí, protože právě tím, tím zásadním argumentem tady je to, že pouze v tomto případě bude zajištěna ta rovnost zbraní a skutečně bude zajištěna plná zásada nediskriminace na základě státní příslušnosti ale uznávám že není úplně jako tahle ta otázka jednoznačná a lze kontrolovat tím že evropská unie musí respektovat národní identitu a tam ty politické systémy... Třeba, třeba naší národní identitu je právě jako identita ano, diskriminovat. <laughs> tak jsem to úplně nemyslela, ale že součástí té národní identity jsou i politické systémy a že prostě toto to, součástí teda nějaké suverenity státu je vyhrazovat to. členství v politických stranách pouze svým občanům. Mm -hmm. Děkuji moc. Vedle politických práv, asi tím nejslavnějším tématem je právě volný pohyb. Volný pohyb na tom občanském principu, to znamená na tom neekonomickém, který je takový mladší bratr toho volného pohybu pracovníků a svoboda usuzování na tom ekonomickém základě. My jsme se nedávné době, relativně nedávné době setkali i s poměrně kontroverzními rozhodnutími, zejména teda kontroverzními z pohledu národních států, rozhodnutí například ve věci Konen kdy šlo o to, že pár, který se, nebo stejnopohlavní pár, který se seznámil mimo svůj členský stát, tak po návratu se vlastně domáhal toho, aby jejich vztah byl ale v rozsahu těch jejich evropských nabitých práv uznán národními orgány. Byla tam otázka toho, jestli i třeba v případě států, které mají zakázány takovéto sňatky, třeba i přímo v ústavě napsáno, že, teda, že manželství je, je, vztah mezi mužem a ženou, tak najednou samozřejmě se dostáváme do situace, kdy Evropská unie nám tedy vstupuje a začíná se otevírat otázka, jestli skutečně tohle je něco, čemu by se Evropská unie měla věnovat. Moje otázka na konci monologu, a tak bude, jestli s letím se vlastně vůbec počítalo. Protože když se podíváme do té pohybové směrnice, tak tam je takový ten hezký, hezký obrat jako druh, což může být spoustu věcí. To je samozřejmě jedno přesně z těch kontroverzních témat, které souvisí s problematikou volného pohybu osob. Já bych možná úplně na úvod jenom řekla, že vlastně už dlouhodobě historicky to právo volného pohybu i před Maastrichtskou smlouvou nebylo vyhrazeno nikdy jen občanům členských států, ale právě i rodinným příslušníkům i v případě, že pocházeli ze třetích zemí, takže to není vlastně nějaká novinka, která by byla nedávno zavedena, takhle to skutečně tradičně historicky v Unii je nicméně postupně jak na úrovni sekundární legislativy, tak zejména potom na úrovni judikatury Soudního dvora ta práva rodinných příslušníků, i když jsou ze třetích zemí, jsou nesmírně rozvíjená. Dále je posunula právě i ta pobytová, takzvaná pobytová směrnice 2004-38, která stanoví podrobnosti týkající se vstupu a pohybu občanů Unie a jejich rodinných příslušníků. A tam je vymezeno, kdo je tím rodinným příslušníkem s tím, že to právě může být teda i manžel, manželka a soudní dvůr, to možná bych jenom si dovolila doplnit, teda se zabýval tím, jestli ta směrnice tím rozumí i manželé, kteří jsou stejného pohlaví. Což je samozřejmě otázka výkladová, nicméně tady jako soudní dvůr se projevil opět liberálně, progresivně s tím, že teda se tím rozumí právě i ty osoby stejného pohlaví. Problém je ten, že tento výklad naráží na ústavy, jak už bylo řečeno, některých členských států, které mají jasně stanoveno, je to, to teda případ rumunský, ale třeba je to i v polské ústavě, že manželstvím se rozumí pouze ano, svazek muže a ženy, čili uh, Soudní dvůr zase tady vlastně přistupuje k tomu národnímu právu, takže to unijní právo má přednost uh, před uh, vnitrostátním právem, včetně ústavy, uh, čili že i manželé stejného pohlaví Mají ta pobytová práva v daném členském státě? Je to ovšem třeba říci, že skutečně ten soudní dvůr to omezuje pouze na ta práva, která vyplývají z pobytové směrnice, která souvisejí s volným pohybem osob. Ale samozřejmě, že pro řadu členských států je tohleto problém a, a jako, lze, lze očekávat, že třeba Polsko prostě nebude tuhle tu judikaturu akceptovat. Nicméně ten celkový trend, bych řekla, v evropském právu, a je to i v judikatuře Evropského soudu pro lidská práva, taky je takový, že se skutečně jako posouvá liberalizace v téhle té oblasti. Já, já se domnívám osobně, že ten, ten výklad i jako historicky úplně jako soudního dvora neodpovídá té, té směrnici, ale to tady nemusíme <laughs> rozevírat. <laughs> Někdy se soudnímu dvoru také říká motor evropské integrace mm. z toho důvodu. Já se možná zeptám, vykonstruju takový příklad, když by se dva slovenští občané odjeli do České republiky, tedy by se uh, registrovali nebo, nebo by odjeli do nějakého jiného členského mm. státu, kde by, se, se, spolu vzali právě uh, jednalo by se teda o stejnou pohlavní svazek a vrátili by se zpátky třeba na to Slovensko a žádali tam uznání tohle, těchto, těchto nabitých práv, vnímala by si to spíš jako využití práv anebo jako nějaké zneužití toho systému? Uh, nicméně, no pokud by to byli teda dva slovenští příslušníci, kteří by se vraceli na Slovensku, tak tam by asi byli chráněni svým státním občanstvím, kdyby to byl slovenský příslušník a třeba ruský a skutečně jenom nějak účelově by, účelově by uzavřeli manželství například v Belgii, pak je otázka, jestli by vůbec jim ta práva vznikala, jestli by se jednalo o dostatečně kvalifikovaný volný pohyb, aby, aby jim ta práva vznikla, protože zase, veď Soudní dvůr je často kritizován i odbornou veřejností, tak samozřejmě on si uvědomuje, že tady je to riziko zneužití práv. A e, i ve své judikatuře samozřejmě se tím zabývá. A tohle to vypadá skutečně jenom jako nějaký účelový volný pohyb, takže tam se domnívám, že by patrně ta, ta práva nevznikala. A když budeme pokračovat s nějakými tématy zneužití evropského občanství, Poměrně hodně kontroverzní byla otázka praxe některých členských států, které za relativně nevysoký poplatek udílala své státní občanství, zejména tedy občanům nebo obyvatelům východních částí Evropy. Jak vlastně mají některé členské státy nebo ostatní členské státy nějaký způsob, jak se bránit tomu, že by řekli, tohleto státní, občan, státní občanství neuznáváme, neumožňujeme tedy volný pohyb? To je taky jedna z těch otázek, které nejsou asi úplně vyjasněny. Soudní dvůr zatím neměl příležitost se k tomu vyjádřit. Evropská komise sama Uvedla, že takový postup členských států není v rozporu s právem Evropské unie. Je to teda z toho důvodu, že členské státy si můžou stanovit vlastní podmínky ano, pro získání ano, ano, přes, státního občanství? Ano, přesně tak, protože nabývání a pozbývání státního občanství je, je tedy pouze v rukou členských států. Na druhou stranu Soudní dvůr v mnoha případech. Už opakovaně konstatoval, že ale to unijní právo stanoví určité limity, i když se jedná o oblast, která je v pravomoci členských států. Konkrétně například rozhodoval ve věcech pozbývání státního občanství, kde právě také stanovil určité požadavky v případě, že se ztrátou státního občanství členského státu daná osoba ztrácí i unijní občanství. Takže já si myslím, že. I v... Pro naše studenty jenom doplním, že je to rozhodnutí ve věci Rotman. Rotman, ano, tě bez. A teď máme vlastně i, no, dokonce velmi čerstvé rozhodnutí, kdy opět Soudní dvůr tohle potvrdil, hmm. ještě tak jako trochu samozřejmě kazuisticky, ale v té dané věci dál, dál to rozvíjí. A proto si myslím, že i vlastně pro tyto případy teda toho, toho občanství členského státu na prodej, jak se tomu říká je možné dovozovat, že unijní občanství stanoví určité mantinely, zejména, zejména tady můžeme uvažovat o principu loajální spolupráce, že vlastně tento postup členského státu není, není úplně v souladu s principem loajality, právě proto, že s nabitím toho státního občanství členského státu získává ta osoba i unijní občanství, tudíž může využívat všech těch výhod s tím spojených, může se pohybovat po členských státech, ale hlavně může i pracovat, podnikat v jiných členských státech a podobně. Ale zatím Soudní dvůr Evropské unie o tom nerozhodoval. Když bychom tak ukázali prstem, tak chyba je v tomto případě na straně členských států nebo Evropské unie, nebo evropských orgánů? To určitě primárně na straně členského státu, který jako tady Slavný je případ zejména Malty, že, ale i, i Kypr velmi zavedl velmi podobnou právní úpravu a po, po různou trošku měkčí úpravy zaváděly jiné členské státy. Tak samozřejmě je to primárně jako, je to jejich odpovědnost. V případě Evro Unie můžeme uvažovat o tom, jestli Evropská komise třeba neměla podat žalobu pro porušení unijního práva, ale jak dobře víme, i z judikatury Soudního dvora je čistě věcí, Uvážení Evropské komise zda žalobu podá, takže bych si vůbec netroufla tvrdit, že nějak komise jako má vinu na tom, že, no prostě, že že porušila snad nějak unijní právo, že tu žalobu nepodala, ale je škoda, že, že Soudní dvůr prostě se k tomu nevyjádřil. Vrátíme se k tomu volnému pohybu, který samozřejmě v nedávné době utrpěl velkou ránu v podobě různých covidových omezení. Roman Primula dokonce v březnu 2020 mluvil o tom, že je možné, že budou hranice České republiky uzavřeny až na dva roky. To se naštěstí nestalo. Nicméně, jak vůbec volný pohyb podle tebe COVID poznamenal? nebyl to jen Roman Primula, byl to také prezident Miloš Zeman, který tohleto řekl. Naštěstí se ty, ty, tyhle ty plány nenaplnily. Samozřejmě volný pohyb osob velmi utrpěl covidem. Řekla bych, že zejména na začátku v té první vlně pandemie, to znamená na jaře 2020, kdy na unijní úrovni vlastně neprobíhala jen zcela minimální koordinace ze strany Evropské komise. A samozřejmě pro ty státy to byla zcela nová situace, čili jako to, že v řadě případů teda porušovali unijní právo, je faktem. Na druhou stranu komise žádný stát, pokud je mi tedy známo, nežalovala, protože si myslím, že sama prostě. Respektovala, že ty státy jsou, jsou vystaveny naprosto bezprecedentní situaci, která je nová, se kterou se nějak potýkají, ale skutečně ta porušení unijního práva tam byla v některých případech velmi, velmi flagrantní. Zákaz diskriminace na základě státní příslušnosti byl velmi často porušován, byla přijímána velmi. Přísná opatření, zákazy vstupu cizinců, dokonce u nás to byl i zákaz vycestování občanů Unie. Je to bylo v případech při nejmenším sporné, jestli to bylo v souladu s právem EU. Nicméně postupně, hlavně teda na podzim roku 2020, bylo přijato doporučení Rady Evropské unie, které dodnes je vlastně páteří. Té koordinace na unijní úrovni. Ta situace se díky tomu e, dost zlepšila. Osobně si myslím, že tohle je skutečně jedno z velmi smysluplných a přínosných doporučení, které e, bylo kdy v Evropské unii přijato. Myslím si, že je, e, ta, že je dobře e, koncipováno e, skutečně jako racionálně a že se snaží jak zohledňovat to, že státy samozřejmě jako nějak se brání nebo bojují s tou pandemí, tak na druhou stranu, že teda je snaha nějak ten volný pohyb osob zachovat. Nicméně je třeba říci, že to je pouze doporučení, čili právně nezávazné. Takže státy, které se od něj odchýlit, se odchýlit mohou, občas se to děje a neporušují přitom unijní právo. A samozřejmě musíme zmínit tady naposledy naříz, přijaté nařízení o covidových pasech, mm. které určitě také e, té situaci hodně pomohlo, ale e, zase pro někoho bylo to nařízení zklamání v tom, že e, neobsahuje skutečně komplexní právní úpravu té koordinace. A některé členské státy si začaly přijímat ještě přísnější pravidla také mm. v nedávný době. Mm -hmm, mm -hmm, ano, a taky e, nejsem si teda, ne, nedělala jsem si v poslední době nějakou rešerži, ale nejsem si úplně jistá, jestli to nařízení je teda stoprocentně dodržováno, je v, v skutečně kritické situaci, skutečně ty státy se jako na národním principu uzavřely do sebe, ta suverenita jako naplno, naplno vystoupila, ale na druhou stranu jako pozitivní právě vidím nějakou snahu teda o koordinaci na unijní úrovni, která není špatná. Mohla by být lepší, ale ale není špatná. My budeme mít na toto téma ještě jiného hosta. Nicméně, abych se tě zeptal, přesto je to není tvoje expertíza. Myslí si, že vznikne zdravotní unie? Protože se velmi často o ní teď mluví. Ono no to má takový honosný název, Evropská zdravotní unie, ale ve skutečnosti se zatím skrývá, aspoň co já jsem se dívala, přijetí několika nových sekundárních aktů. Nejedná se o nějakou revoluci. V Evropské unii je tam ono je třeba totiž také říci, že Evropská unie má v oblasti ochrany zdraví poměrně slabé pravomoci. Pouze některé dílčí otázky spadají do sdílené pravomoci unie a členských států, kde může unie i harmonizovat právo, přijímat směrnice, nařízení a podobně, ale větší část je, má pouze, do, tam ta pravomoc má pouze Doplňkovou uh, povahu a uh, proto vlastně Evropská unie skutečně má pouze doplňovat činnosti členských států. Takže uh, určitě součástí té Evropské zdravotní unie má být uh, posílení některých těch unijních orgánů, jako je ECDC, EMA. Myslím si, že uh, některé ty změny můžou být přínosné, třeba zejména to posílení toho uh, střediska ECDC, snad by měla dokonce vzniknout i nějaká původně se myslelo, že agentura herá, ale pak se, pak se nebo pokud vím, tak se to vyvíjí, takže by se snad mělo jednat pouze o nějakou součást Evropské komise, nějaké nové středisko, ale zdá se mi, že do určité míry se ty pravomoci teda právě s EMO a ICDC mohou překrývat, takže otázka je, jako ještě asi uvidíme, jestli skutečně tenhle ten postup bude, bude skutečně jako přínosný. Ale rozhodně za Evropskou zdravotní unii já nevidím nějaké velké změny v oblasti zdravotnictví na unijní úrovni. Ale je to takový krásná ukázka zase spillover efektu nebo jak u nás na katedře říkáme doutnákového efektu. No, ano. Je to, já myslím, že je jako, je, je, je už mnohokrát se to takhle uh, ukázalo, že ty krize velmi často právě vedou k posílení Evropské unie, takže vlastně to jenom zapadá jak to do Před deseti lety jsme kontextu. měli nějakou bankovní unii, teď máme zdravotní unii. Ano, ano, A ano. Myslíš si, že to povede třeba k reformě šengenského systému ještě nějakého hlubší? To je, to je, otázka, na kterou si asi v tuhle chvíli netroufám odpovědět. Musela bych musela bych trošku víc si tu problematiku nastudovat. Vím, že v souvislosti právě s covidem se také objevily různé problémy v souvislosti s šengenským prostorem. Samozřejmě, dalo se to očekávat, vůbec není. A ty problémy nesouvisejí, teda mimochodem, jenom, jenom s COVIDem, ale tam jsou takové různé, zvláštní. migrace, ano. Mm -hmm, ano, a že ty státy mohou využívat různé právní základy, třeba pro znovu zavedení ochrany vnitřních hranic není úplně jasné, kdy, který. A je otázka, jestli vlastně ta úprava v tom šengenském hraničním kodexu je skutečně jako vyhovující. Ale popravdě tohle to skutečně jako je téma, kterému by se člověk musel věnovat. A, ale předpokládám, že Evropská komise se tím nějak bude zabývat a možná, možná s nějakými změnami přijde. Mm -hmm. Když uděláme tu závěrečnou tečku, začali jsme občanský, skončili občanstvím, každý student, nebo téměř každý student si odnáší uh, v hlavě rozhodnutí za bránu. A, uh, a když se podíváme na texty, které jsou o tomto, to, o tomto rozhodnutí publikovány, tak velmi často jsou dost protichůdné. Řada z nich říká: Toto je naprostá výjimka, výjimka ze všech pravidel, je to. Jedna, jeden konkrétní případ, který, který vybíhá. Zase někteří říkají, tohle je vlastně základ pro tu budoucnost evropského občanství. Teď je poprosím, jestli by si přiblížila vlastně, v čem to rozhodnutí Zambráno je tak kontroverzní a proč budí tolik emocí a co se o ně myslíš? Jestli je to teda výjimka z pravidla nebo něco nového? Tam, ano, je to, je to jedno z těch nejvíce kontroverzních rozhodnutí Soudního dvora, pokud je o volný pohyb osob. Já musím říct, že pro mě vlastně nebylo až tak překvapivé, protože ta prejudikatura jako dá poskytovala určité indicie, že Soudní dvůr bude postupovat dál, ať už šlo třeba o rozsudky Žu a Čen, ale právě například také Rotman, protože i sám pan profesor Lenard, který je předsedou soudního dvora v jednom svém článku uvedl, že právě rozsudek Rotman byl, byl, tím klíčovým před vydáním rozsudku Zambráno. Tam se vlastně, abychom teda přiblížili, co v tom rozsudku šlo, tak jednalo se o rodinu z Kolumbie, muž, žena kolumbijské státní příslušnosti, jejichž děti se ovšem narodili v Belgii a nabili belgické státní občanství podle principu Jus Solí. Pouze belgické státní občanství. Nicméně ti rodiče na tom nebyli teda ekonomicky úplně dobře. Tatínek sice pracoval, ale pouze na černo. A ta, ta, ta situace, ta navíc tam nepobývali legálně. Na území Belgie, takže měli, měli být vyhoštěni. Nicméně bránili se proti tomu vyhoštění. Předběžnou otázkou se ta věc dostala k Soudnímu dvoru. A Soudní dvůr, a to je klíčové tady říci, vlastně v čem spočívá teda novum toho jeho přístupu tak vlastně dovodil, že e, ti kolumbíští rodiče se tady, nebo ta rodina se může dovolávat unijního práva a to přesto, že nikdy nevykonali volný pohyb osob, Což je, podmínka... Což je jinak, ano, přesně ta podmínka, kde je možné se dovolávat občanství unie, respektive těch, těch práv, která z něj vyplývají. Práva pohybu a pobytu. To je vázáno na to, že skutečně tam k nějakému pohybu došlo a ve směs právě do té doby tak soudní dvůr rozhodoval. Nicméně tady skutečně ta rodina vždy pobývala jen v té Belgii, děti měly to belgické státní občanství, nicméně soudní dvůr tady dovodil, že je možné se dovolávat unijního občanství v takovýchto případech, které jsou skutečně jako mimořádné, ale on přihlédl k tomu, že kdyby rodiče byli vyhoštěni, tak ty děti by se museli vlastně odstěhovat, opustit Evropskou unii s nimi a tudíž by vlastně ztratili možnost využívat práva, která jsou s unijním občanstvím spojena. Hm. Děkuju. Zmiňovala si tady otázku, otázku nějakého kvalifikovaného pobytu, nějaké délky pobytu. Jak dlouho musí být, Evropský občan někde mimo svůj členský stát, aby si aktivoval, řekněme ta pohybová práva. To je Bo za za Začal by třeba semestr, uh, tam, uh, za, tak záleží samozřejmě jako v, na tom daném konkrétním hmm. případě, ale uh, pokud uh, jako soudní dvůr se zabýval ve své judikatuře uh, právě těmi případy, kdy skutečně ten volný pohyb byl takový jako hodně limitovaný, prostě na víkend občas se ta daná osoba teda se přesunula do jiného státu, to je skutečně nedostatečné, ten pobyt by měl být nějak jako skutečný, efektivní, aby potom vlastně nějak ta osoba se mohla dovolávat toho volného pohybu, takže Uh, pobyt na Erasmu půl roku mě, mě připadá jako pobyt skutečný, který není nějak jako fingovaný, nezavání nějakým zneužitím unijního práva. Já vás děkuji, protože tím jsem se vytvořil oslý mustek, pro, uh, <laughs> k zakončení, protože tady uh, na právnické fakultě budou probíhat pohovory na Erasmus, takže držíme všem našim posluchačům, kteří se budou snažit věd palce, ať vědou tam, kam chtějí. Všem ostatním posluchačům moc děkujeme, moc děkuju tobě, Magdo, za to, že jsi přijal pozvání. Taky děkuju za pozvání. A ještě jednou moc gratuluju. A možná, kdyby tady byl pan profesor Tomáš, tak by se tě zeptal, kdy bude ta profesura. A pokud se vám dnešní díl líbil, tak určitě nám dejte dobrou recenzi. Doporučte nám svým kamarádům a známým a ohodnoťte nás na vašich podcastových aplikacích. A samozřejmě nezapomeňte kliknout na takový ten zvoneček, ať vám neunikne další díl našeho podcastu. A těšíme se na slyšenou.